Ahoj, jsem Matěj Polák. Já jsem Ivana Václava. Kristýna Bohatá. Až se to tady jedna dobrá, Marta Tomášová. Jsem Julie Pčelková. Značkové parfémy pro ženy a pro muže nabízíme na www.parfumerie.cz. Nabízíme parfémy se slevou až 50% a dopravu zdarma. Neváhejte a mrkněte na www.parfumerie.cz. Co si o sobě myslíš? Co si to dovoluješ? Počkej, vysvětlím ti to. Já jsem tady máma. Já určuju pravidla a dokud u mě bydlíš, budeš prostě poslouchat. Šárko, musím se tě omluvit. Já vím, že jsem to předtím. Je mi moc líto, co se mezi námi stalo. Záleží mi na tobě. Nechci zkazit naše přátelství. Omlouvám se. Zkus nám to říct se záchvatem smíchu. Dělení naše, ty jsi strašně smutná. Přikmo, tři, bratři, tři, pepři, li, tři, kuřata. Tři, bratři, tři, kmo, tři, li, tři, bratři. Dolar, libra, rubl, euro. Dolar, libra, strašnou radost. Velkou radost. Potkal se s peklem, pomokáte peklem. Potkal se s peklem, pomokáte peklem. Naposled? Potkal se s peklem, pomokáte peklem. Nejokejnice vadější. Naše okejnice je mezi ostatními okejnicemi nejokecanějšími.